Pěkný a příjemný podvečer, vážení a milí hosté. Dovolte, abych vás srdečně přivítal na dalším z velkého cyklu koncertů Základní umělecké školy Jeseník. Pro dnešek se mě obrovské štěstí povedlo, tady samozřejmě dík paní učitelkám, že sourozenci, kteří se vám představí po celou hodinku koncertu. To se málo kdy stává, ale jsou velice pracovití, chystají absolventské koncerty, takže čeká nás takový strašně příjemný podvečer. Vážení a milí, dovolte, abych vás přivítal mezi námi, přestože nás není tady zrovna nejvíc, my víme všichni proč, a věřím, že tento pátek ve vás opravdu zanechá příjemné vzpomínky, příjemnou zábavu. Dovolte i mě, abych vás tady dnes přivítala a doufám, že budete mít krásný zážitek z dnešního večera. A na úvod jste mohli slyšet melodii, kterou jistě mnoho z vás zná. Jednalo se o skladbu Ave Maria, původně od Johanna Sebastiana Bacha, a následovat bude Mendelsohnova píseň Beze slov.